Dobrý den, já jsem Pavel Štrón, s mým dnešním hostem je Miloslava Vostrá, poslankyně KSČM, předsedkyně rozpočtového výboru. Paní předsedkyně, dobrý den. Krásný den. Vláda přežila hlasování o důvěře. Proč jste se jako komunisté zdrželi hlasování? No, tak nás to vedlo několik důvodů. Tak zatím ta vláda vlastně plní tu dohodu, kterou jsme měli, to znamená ty naše programové priority, tak bych řekla, že vlastně většinově je plní. Teď teda samozřejmě budeme chtít, aby se některé věci promítly do státního rozpočtu, ale většinově je plní. No a pak je ta druhá věc, že my jsme přesvědčeni z našeho pohledu, že ta současná vláda je pořád lepší varianta pro většinu občanů, než to, co by následovalo, pokud by ta vláda nebyla, nebo byla ta vláda pravicová. Takže toto byly dva důvody, které nás vedly k tomu, že jsme vlastně přistoupili k té toleranci té vlády, aby pokračovala, což bylo vyjádřeno tím zdržením. Tomu rozumím, ale proč potom nezvednete ruku pro tu vládu? No, protože ono zase, abychom si řekli pravdu, my to bereme tak, že teď, abych to řekl rozumitelně, abychom, vlastně my bereme to, co si myslíme v současné době, že pro většinu občanů je, dejme tomu, akceptovatelné. Ale neznamená to, že jsme přesvědčeni o tom, že vše, co vláda činí, činí dobře. Ano, to taky není úplně pravda. Takže to je právě takové to zdržení se, proč jsme se mohli úplně říct, ano, tahle vláda má naši plnou podporu, protože ono, jak si ta vláda by mohla činit věci i některé určitě lépe. K tomu se dostaneme, tak je to takový zdvižený. Takový prst zdvižený, ano. Směrem ano. K Andreji Babišovi. No, směrem k té vládě. Ano, to nebyla důvěra k Andreji Babišovi, to byla důvěra vládě. Tak znamená, že musíme vzít všechny ty rezorty a vlastně si vyhodnocujeme práci na jednotlivých rezortech. A tam si třeba myslíme, že na některých rezortech se dá opravdu dělat více a dělat i věci jinak. Ty výhrady opozice, trestně stíhaný premiér, jeho možný střet zájmů, i to, tyto argumenty nejsou pro KSČM natolik silné, aby prostě řekla ne, to už přesto nejde vlak? No tak je pravdou, že když Andrej Babiš vlastně vstoupil do politiky, vyhrál volby, tak jsou to všechno věci, které se věděly, že vlastně mohou být. Teď teda přišel audit. Některé věci, které víme, neznamená, že jsou automaticky... Ne, teď chci říct, teď jsem se k tomu chtěla dostat, že teda přišel audit, který něco shrnul, že se to jeví, že to je tak a tak. Teď samozřejmě ta druhá věc, ono něco, co se jeví, ještě nemusí být úplně pravda. Takže já si myslím, že tady cokoliv předjímat je zcela zbytečné a rádi si počkáme na závěrečný, na ten závěr, který to bude mít, a samozřejmě podle toho se zachováme. Já bych jenom chtěla zdůraznit, že ono samozřejmě tam zazněla taková řečnická otázka včera od pana předsedy Fialy, co by vlastně zástupce svolavatelů té schůze, jako kam až daleko chceme dojít, když tady máme trestně stíhaného nebo obviněného premiéra. Ano, tak i ta trpělivost vlastně KSČM mě zajímá. Tak. A já zase jsem si tak kladla otázku, kdy se vlastně ve sněmovně stal ten zlom, že jsme začali tolerovat tyto věci. A vzpomněla jsem si třeba na vládu Mirka Topolánka, kde jsme měli jednoho ex-ministra, který byl nepravomocně odsouzen, kde jsme měli jednu ex-ministryni, kterou jsme vydávali také k šetření policii, kde jsme měli poslance u církevních restitucí, který po odhlasování druhý den nastoupil výkon trestu, kde jsme měli ale i poslance, který šel rovnou do vazby. Tak si teď nedávno zrovna se to rozhodl. No takže, dobře, takže jako z toho vlastně, se mi jeví, že je to vlastně jako... tohle je ještě dobrý, jako co se děje s Andrejem Babišem? Tak dobrý. Tak samozřejmě, že jsme to věděli. Ty lidé důvěru Andreji Babišovi dali. A já si myslím, že ty výsledky voleb je potřeba akceptovat, protože jinak by nemělo smysl je vůbec dělat. Co myslíte? Ty volby. Kdybychom neakceptovali výsledky voleb. Ještě v úterý jste říkala, že jako klub se musíte poradit, jestli pro vládu zvednete ruku. Bylo to hlasování jednotné? Nebo proč chvíli předtím se ještě musíte radit? Protože mně se celkem zdá, že jste si jistí tím postojem, ale proč jste se museli radit? Tak samozřejmě klub se vždycky schází a projednává tyto důležité otázky. A to vlastně, že to bylo doporučení stranického orgánu, ještě neznamená, že ten klub se tak zachová. To je potřeba říct. Ten má svá pravidla jednání a může se rozhodnout i zcela jinak. Nebudu zastírat, ano, v tom klubu i zazněl názor o tom vlastně aktivně tu vládu podpořit nebo být proti tomu návrhu usnesení. Ano. My jsme o tom hlasovali a naprostá většina klubu se rozhodla pro postoj zdržují se, takže klub hlasoval jednotně zdržují se. Sněmovna by neměla sloužit k retorickým cvičením jednotlivců, ale jen a jen k jednání o věcech podstatných a nutných projednání. To jste napsal na Facebook. V rámci té 17-hodinové rozpravy. Skutečně to nejsou
ten problém Andreje Babiše není takový, že si nezaslouží tak velkou pozornost. Přece bavíme se o premiérovi této země. Řada těch opozičních poslanců říká, že to je ostuda v směrem České republice, že i Andrej Babiš se asi nemůže věnovat úplně své práci naplno. Tak to, co jsem napsala, je pravda. A ono včera, kdybych to měla zhodnotit, celou tu 17-hodinovou kalvárii, kterou jsme tam teda absolvovali, tak musím říct, že ano, byly tam věci, které si myslím, že bylo podstatné říci. Určitě i co zazněly ze strany opozice, to ano. Musím říct, že ano. Ale víte, ono potom pak už z mého pohledu šlo v některých případech opravdu o retorická cvičení, které pak byly v obecné rovině, které se vlastně ani netýkaly samotného Andreje Babiše, což na jednu stranu bylo dobře, protože to bylo o důvěře vládě. Týkalo se to vlastně obecných záležitostí na některých ministerstev. Takže já bych to tak ze svého pohledu brala půl na půl. Půl věcí tam zaznělo, co opozice měla za to, že je důležité říct a řekla to tam, ano. A bylo to v pořádku. No a pak někteří kolegové si myslím, že mluvili ve velmi obecné rovině, které vlastně tu věc ani neposunuli, ani neřekli nic nového, co už by tam nezaznělo. Takže tam už možná některá vystoupení ani být nemusela, z mého pohledu samozřejmě. Ale tak, jestli oni to tak cítili, mají na to samozřejmě právo. Já nevím, jak se cítí poslanec. Je to legitimní, takže na druhou stranu to zase není tak, že bych to odsuzovala, to je jenom můj názor. Pro Halo noviny jste prohlásila. Nicméně si myslím, že do konečného rozhodnutí soudu není třeba vnášet chaos do společnosti. Nebylo by to dobré? Ano, je tedy dobré stabilizovat společnost? To jsem řekla, že by to nebylo dobré, protože se uvědomíme si, v jaké jsme situaci. I když už tady byla zmínka třeba o Evropské unii, je po evropských volbách, bude vyjednávání o novém složení Evropské komise, bude se ustavovat Evropský parlament. A já si myslím, že pokud už ta situace byla taková, kdyby hypoteticky mluvím, kdyby ta vláda tu důvěru vlastně ztratila, byla by to vláda v demisi. Nejsem si jistá, jak ta vyjednávání v rámci Evropského parlamentu, Evropské komise. Se, jak by ta jednání tam byla chápána. Já prostě opravdu tak by vládla v demisi třeba. No tak, ale jako tak. Pan prezident řekl, že by znova pověřil Andreje Babiše, tak to mě překvapilo. To stabilizované. On to vlastně říkal několikrát, ale otázka je kdy samozřejmě, a já teda teď nechci být úplně tak jako zlá, ale dodací lhůty, abych to řekla s nadsázkou, pana prezidenta v jeho rozhodování jsou velmi dlouhé, takže ona je otázka, jak dlouho by to v demisi byla, za jak dlouho by pověřil někoho zřejmě teda, protože se tím netají znovu pana Babiše, za jak dlouho by pan Babiš sestavil vládu, za jak dlouho by si řekl. Takže trestně stíhaný premiér prostě pro vás lepší, než to martyrium, to je ano, to je zatím pro nás lepší, protože to, jestli bude odsouzen, nebude, jestli vůbec k něčemu dojde, k nějaké, tak víte, tak to si myslím, že ano, pokud se to rozhodne tak, že ano, bude odsouzen, tak pak je ta doba opravdu jedna. Jo, takže když by byl obžalován, nic, prostě vy čekáte na ten pravomocný rozsudek. Tak. Ano. Vy jste sama říkala, ale že to není celé jenom o Andreji Babišovi, ano. Že máte výhrady k vládě, co přesně vám vadí. A nebo kde je ten bod, kdybyste i vy zvažovala tak při dalším hlasováním o vyjádření nedůvěry už prostě s Andrejem Babišem zameteme? No tak, kde by to bylo úplně jasné, kde asi naše uvažování by bylo velmi rychlé, tak to samozřejmě bylo, pokud by došlo k tomu, že by se objevily nějaké nové útočné mise a včetně financování a podobně, protože my nechceme zahraniční mise. Takže to je pro nás nepřekročitelné. Jakmile by se rozhodlo o vyslání našich vojáků někam, tak myslím někam teda na misi. Chápu. Bylo úplně konkrétní, tak si myslím, že to je ten důvod, jak si skončit s tolerancí této vlády. Promiňte jenom, ano. Že vám skáču do řeči, když by tedy došlo k rozšíření zahraničních misí, ano. Protože teď jsem viděl, že armáda bude nakupovat ve velkém, ty BVPčka, ano. No tak možná využijí v Česku, ale možná taky se podívej někam jinam do světa. Tak to je když pro to nás řeknu... důvod, ano, to je pro nás důvod prostě tu vládu přestat tolerovat. To říkám celé otevřeně. Pokud by tam byly mise, jejich rozšíření, nové mise, tak to je pro nás důvod. A co se týká těch ministerstev, tak víte, my vlastně od voleb. Požadujeme třeba na Ministerstvu práce a sociálních věcí udělat jakousi revizi inventuru dávek, abychom věděli, kam ty peníze jdou, jestli jsou správně využívány, ano. A také kontrolovány, kam jdou. Zatím teda v této oblasti se třeba mnoho z našeho pohledu nedělo. Chybí nám tam opravdu změna zákona o sociálních službách a to samo o sobě nese ty problémy, které vlastně řešíme rok co rok. Ano, a vlastně neřeší se jakoby systémově tento problém. A to je třeba to, co nám vadí a co bychom byli velmi rádi, kdyby paní ministryně Maláčová už jakože s tou vervou, jak vystupuje, tak s tou vervou se také ponořila třeba do opravdu novelizace tohoto zákona. Myslím si, rozumím. Že by to bylo dobře. Paní předsedkyně, když jste použila slovo systém nebo že hledáte nějaké systémové řešení, jak potom jste spokojeni s vládou, když se tady
aspoň to tak bylo prezentováno, objeví krize v sociálních službách, že najednou chybí 2 miliardy a najednou vláda nějak najde část, teda najde na území Česka, když to řeknu lapidárně, část půjde z Evropské unie. To ještě z pozice předsedkyně rozpočtového výboru, to vás nezneklidňuje? No. Přece to je úplně i z podstaty, řekněme, sociálně levicově smýšlejících stran. Je to ten přece úplný základ. A tady se, to volím si říct, možná i hazarduje s těmi, kteří se starají o starší, nemocné a tak dále. A najednou se někde, najednou chybí 2 miliardy a najednou se najdou. Mm-hmm. Tak ono to, že najednou chybí 2 miliardy, není tak úplně najednou. Hmm. Samozřejmě ten deficit, který tam vznikl, 900 milionů, vznikl tím, že v podstatě bylo odsouhlaseno navýšení platů těmto zaměstnancům, ano. Což si myslím, že je naprosto v pořádku. Akorát, že vlastně ta částka jaksi nebyla k tomu adekvátně dána. Rozumím. Takže tam problém nebyl samozřejmě a musíme si uvědomit, že také každé ministerstvo má určité rezervy v nevyčerpaných nákladech a tak dále. Tak myslím si, že těch 900 milionů to nebylo sporné. Samozřejmě to, o čem se jednalo, tak to bylo... Ten způsob, já si myslím, že ten způsob byl nešťastný, je nešťastný z toho důvodu, že tam z mého pohledu vázne komunikace mezi 2 ministryněmi. Ano, protože... No, paní Schillerová a paní Maláčová. Ano, a paní Maláčová, protože z mého pohledu by to mělo vypadat tak, že obě ministryně si při sestavování rozpočtu sednou, řeknou si, co je důležité, kam ty peníze půjdou, to je také velmi důležité, na základě čeho, protože předpokládám, že jak paní ministryně Maláčová určitě musí mít nějakou analýzu, kam ty peníze mají, kde chybí a podobně. A na základě toho pak samozřejmě z toho rozpočtu mohou být uvolněny. Zatím si myslím, že komunikují spíše nejdříve přes sociální sítě, než potom sebou, což samozřejmě budí zaprvé třeba u mě rozpačitý dojem, tak nemyslím si, že takhle by to mělo být. Ale myslím si, že i u občanů, ale i u těch poskytovatelů služeb. Potom to budí nervozitu, zda ty peníze budou, nebudou a tak dále. A v podstatě jde o to, že jenom jak si se chce upřesnit, kam přesně by ty peníze měly jít. Kde je ten zakopaný pes, aby při příštím rozpočtu už se vědělo, kam ty peníze nasměrovat. Já to úplně chápu, ale tady se bavíme jako o 2 ministerstvech, ano. Které patří mezi nejvýznamnější. Mhm. A i vy říkáte, že to prostě nefunguje. Nefunguje komunikace. Ano. Ano. Tak znovu si říkám, jestli to pro vás prostě není jeden z těch bodů, že třeba může ukázat, nechci vám nic podsouvat, ale že Andrej Babiš je prostě špatný manažer, protože si nedokáže srovnat své ministryně, teda bych zůstal genderově korektní, tak jestli prostě nemáte i výhrady k tomu a znovu jako z pozice rozpočtového výboru, přece to není to z legrace. Tak, legrace to není, musím říct, že z pozice rozpočtového výboru já jsem jednala za své funkce vlastně s oběmi ministryněmi, když se ta záležitost začala řešit, kde teda jsem kladla na srdce zejména to, že nám schází momentálně čas, že nás tlačí k tomu, aby ty peníze byly včas poslány. A pak samozřejmě mě zarazila jedna věc a já jsem s paní ministryní Maláčovou vedla rozhovor. A to byla ta druhá část těch peněz, to znamená z evropských fondů. Ano. Protože mě zarazila jedna věc a to, že vlastně se teprve jakoby začalo, jestli jsem to dobře pochopila, nechci také to tady soudit, ale já jsem to pochopila tak, že vlastně se začala teď dělat nějaká metodická pomoc krajům, aby mohli začít čerpat. Já jsem se ptala, proč se tak teda nedělo dřív. Ano, pokud tam ty peníze jsou, tak proč se tak nedělo dřív? Já vám rozumím, ale takže, znovu se vrátím k té své původní otázce. Tak, proč tedy potom držíte tuto vládu, která ty základní věci, já chápu, je tady Topolánek, Nečas, Kalousek, chápu. Tak, to chápu, ale na druhou stranu. Dobře, ale zároveň líčíte poměrně závažné systémové pochyby. Ano, ano, to je v komunikaci a to je vlastně v tom, abychom si tohleto řekli, ten systém, abychom si právě naladili. A proč ji držíme? No, protože z mého pohledu, ano, jsou to peripetie, je to pro mě nepříjemné, říkám to celá otevřeně, když se toto odehrává třeba v poslanské sněmovně, ale vím, že nakonec k nějaké dohodě vždycky tam dojde. Jo? Takže pro mě teď, ano, teď se řeší tenhle problém a pro mě je důležité, aby se neopakoval u příštího rozpočtu. Aby ty ministryně už snad trošku poučeny, že musí komunikovat lépe, aby se prostě neodehrávaly tyto hrátky v poslanecké sněmovně. To je prostě pro mě docela důležité a já si myslím, že po debatách, které jsme spolu měli, takže jsme schopni, doufám, aspoň v téhleté oblasti se domluvit, aby to příště bylo bez takovýchto nutných mimořádných schůzí a tak dále. Dobře, třeba manažer zasáhne. 40 miliard deficity pro vás moc, chcete šetřit, ale kde?
Protože to jsou ty výdaje ministerstev, to je strašně abstraktní, může být pro některé diváky. Je to strašně abstraktní a já si myslím, že ani detaily není třeba je zatěžovat. Já vám jenom řeknu jednu věc. No, protože to už říká i Andrej Babiš, že ty ministerstva mají potenciál šetřit a mě už z toho jde trochu hlava kolem, se přiznám. No, potenciál šetřit mají a nešetří tak úplně. Z mého pohledu lidsky je to pochopitelné, protože ne každý ministr jak si chce na svém úseku šetřit. Takže oni spíš hledají někteří důvody, proč to nejde, než aby hledali, proč to jde. A i ti z hnutí ANO, promiňte. Tak teď já momentálně mluvím o jiných dvou, ale myslím, ano, jedno patří ANO. Jo? Ale tam zase musím říci, že při těch jednáních je jakoby větší vstřícnost hledat. Ano, hledat nějaká řešení. Dobře. Takže dá se to, já to tady přes diváky nebudu samozřejmě vzkazovat, my ta jednání ohledně státního rozpočtu budeme mít s ministerstvem financí, plánuje na letní měsíce a takový můj oblíbený termín je srpen a já hned vysvětlím proč, protože většina těch ministerstev ještě bude jednat s ministerstvem financí během července. Takže pokud chci nějaké relevantní a opravdu údaje, které se budou pak projednávat ještě v září na vládě, než dá zákon o státním rozpočtu jako celek do Poslanecké sněmovny. Dobře. Tak abychom se potom už bavili o relevantních údajích, to je jedna věc. A druhá věc je, že také už budou daleko přesnější údaje o ekonomických ukazatelích, protože přece jenom státní rozpočet, tak jak se připravuje rámcově ty hlavní čísla, tak vychází hlavně z predikce. Ano, takže zase, pak až budeme dělat bilanci, tak to zase najednou se objeví nějaké tak právě části. Proto v tom srpnu... V řádech desítek miliard, tak, takže proto v tom srpnu fascinovat. Už jsou v podstatě ty údaje přesnější o vývoji té ekonomiky. Dobře. Ano, takže proto v podstatě já ty naše jednání směřuji na ten srpen, abychom byli trošičku ve větším reálu, než když se ten rozpočet připravuje. Řekněte mi v tom reálu, vypůjčím si to od vás o slovo, v jakém reálu se teď pohybují voliči KSČM? Rozumí tomu, proč vy držíte Andreje Babiše, podporujete jeho vládu, tolerujete jeho vládu? A zároveň, jak říkají někteří politologové, někteří komentátoři, ale i politici, Andrej Babiš vám vzal část vašeho programu. Jak se s tím vaše strana vyrovnává? Aha. Jestli si, promiňte, ale nekopete vlastně s Andrejem Babiše trochu... Ježiš, kopat hrob, můžu to použít. Asi jo. Ale můžete to použít jako obrátně, to neurážíte. Jako obrazně, samozřejmě. Ale víte dobře, o co mi jde. Jestli Andrej Babiš pro vás není nebezpečný z hlediska voličstva? No tak takhle, nebudu zastírat, že v podstatě, co se týká hnutí ANO 2011, tak už ve volbách vlastně 2013, myslím, že část našich voličů samozřejmě použije expresivní výraz vyluxoval. Právě proto, že vlastně některá témata, která máme my ve volebním programu, on použil. A samozřejmě já zase na druhou stranu musím říct, že těm voličům docela rozumím. Oni si řeknou, proč bychom to měli dávat straně, která je v opozici, když to můžu dát někomu, kdo má tu sílu to prosadit. Z tohohle pohledu voličům rozumím. Jestli se tomu dá zabránit z mého pohledu těžko, já akorát se uklidňuji tím, že teda máme tak dobrý program, že je inspirativní nejenom pro ANO, ale i pro sociální demokracii, což je fajn, že jako to neděláme úplně blbě, že jsme pro ně inspirací, to je bezvadný. Ale víte co, my když jsme zvažovali tu podporu té vládě, on to opravdu nebylo úplně jednoduché rozhodnutí. My jsme si samozřejmě, to nebylo tak, že jsme si poslanci řekli, no tak jo, tak jim to dáme. My jsme to opravdu konzultovali, stranický orgán projednával to, musím říct, že o tom byly značná jednání. A neříkám, že to bylo nějaké jednomyslné, to vůbec ne. Ale ta většina se přiklonila k tomu, tu vládu tolerovat. Mluvím teď o členské základně, mluvím o našich sympatizantech a tak dále. Takže z tohoto vlastně pohledu my jsme do toho šli s tím, že i ty priority, které jsme stanovili, a možná se někomu zdá, že jich je málo, jich vlastně 7, tak jsme opravdu vybírali jenom jakoby to nejdůležitější, na čem opravdu trváme a to, co nám vlastně jakoby z toho programu za to stojí. Já samozřejmě vím, že mi někdo řekne, no jo, ale tak důchodcům by přidával i Andrej Babiš bez komunistů. Tak. Víte, a nebo vezme ten váš program a prodá ho jako svůj? Tak já bych řekla, že to se děje, to je jakoby z větší části. Na druhou stranu je tam spousta jiných rozhodnutí, které určitě by bez nás nebyly a já musím říci, že my se jakoby snažíme ten program svůj naplnit a to, že mediálně třeba nejsme schopni ty občany tak v plné míře přesvědčit, že nebejt nás, že to tak není, to je bohužel realita. No neříkám, že se mi to líbí, ale tak to je. Jenom čistě ideologicky podpora, když to řeknu, jakou staroč... Já jsem chtěl velkopodnikatele. Velkopodnikatele, ano, ano. Velkopodnikatele, čistě ideologicky pro vás, to není, nemáte s tím problém?
A nebo tady pořád, promiňte, visí ten Kalousek s Nečasem? No, ne tady, já si myslím takhle. Tam jsou dva fakty. První je, že, a to tady říkám celá otevřeně, že ta vláda, která vznikala, vlastně byla první vláda po 30 letech, která v podstatě byla ochotná vlastně plnit alespoň část našeho volebního programu. Ano, tak zase my chceme ten volební program plnit. Takže to byla jedna věc. A druhá věc je, jak jste říkal, ta hrozba v uvozovkách Kalousek, já nevím, Nečas, no, Staně, to jedno, jak je pojmenujeme, tak samozřejmě to s těmi kalkujeme taky. My přece jako nechceme, aby pravicové strany se dostaly zpátky k moci. To je ideologické, logicky. Takže to je ten druhý aspekt, který samozřejmě musíme také při svém rozhodování zvažovat a zvažujeme ho. To chápu, ale v tom prvním, řekněme, období Andrej Babiš se prezentoval jako spíš pravicově nebo středopravicově. Ano, vlastně. A pak velmi rychle pak, se pak roznožil jako otočil, a šel tak, do toho levá samozřejmě. Jako, věříte mu tu levicovost? Víte co, já si myslím, že tak, jak já mám možnost s panem premiérem občas sledovat jeho výroky, já mám vážné obavy, že on nějaká levice, pravice nějak úplně nerozeznává. Ano, jestli to levice jiné. On si prostě dělá mu to dobrý image, pardon, pomáhá mu to, myslí si, tak to zdůvodní, že to tak má být, protože si myslí, že je dobře těm důchodcům přidat a tak dále, takže on si to prodá tímhle tím svým stylem. Ale že by vyloženě, jako on speciálně řekl, tak tohle je levicový, tak si vemu část těch jejich. No. To ne, já si myslím, že jemu naopak odpovídá to, co jednou řekl, že vlastně ta jejich vláda, nebo on v podstatě, že to má jako švédský stůl, ano. Tady si prostě a tady si z toho vybírá. A já si myslím, že to přesně odpovídá tomu, co se děje. Protože to Česko, ano, řekl to programy, tak, to je takový švédský stůl, řekl naprosto správně, ano. Jasně. Takže jestli tomu rozumím v krátkosti, tak prostě i trestně stíhaný premiér je lepší než návrat Miroslava Kalouska. V tuto chvíli pro nás si myslíme, že ano. Řekněte mi poslední věc, zmínila jste pana prezidenta a ty lhůty, se kterými on pracuje, tak využiju vaši přítomnost tady. Jmenování nového ministra kultury se vleče, když to řeknu lidově. Ty úvahy o kompetenční žalobě, je to něco, co by měl udělat premiér? No. Z hlediska ústavního pořádku, no, tak samozřejmě, fungování, řekněme, nějakých ústavních zvyklostí. Tak to je asi jako nějaká vážná věc. Tak samozřejmě, že to je věc, kterou udělat může, a já si myslím, že pokud by to opravdu trvalo nepřiměřeně dlouho, takže by to udělat měl. Ale otázka, co to je přiměřeně dlouho. Ano. Ano, to tady. A to jsme zase u toho, jako u pana prezidenta a jeho hůd. Já si myslím, že co se týká vlastně rozhodování pana prezidenta, řešení situace, tak si myslím, že on vždycky jde až na tu hranu. A pak rozhodne. Ale vždycky těsně předtím, než, já nevím, kompetenční žaloba bude, než se zpamatují senátoři a dají žalobu, ano. Tak já si myslím, že je to taková trošičku, mně to přijde... Omlouvám se panu prezidentovi, ale na mě to dělá pocit, že je trošičku to taková hra. No, taková. Tak děkuju, hra. Děkuju za vhled i do prezidentova uvažování. Paní, no nevím, já to je z mého pohledu. Tak jsme zkusili nastínit. Děkuju vám za rozhovor, díky. Já děkuji za pozvání, přeji hezký den.